Ahoj, opět se hlásí Dr. Z s dalším dílem z hry Painter's Guild. Tady Orsi tak stihne asi něco domalovat, necháme ji trošku vyspat. Co ty pro nás máš? Ty máš tohle, ale... Hele, kdo se vrátil, cože? Nintendo, Nintendo... Počkej, Nintendo se nevrátil, Nintendo chce odjet. Okej, okay, tak jo, tak si jeď, hele, když chceš. A nemám barvy, sakra, co ty? Počkej, proč jsou všichni na sobě daný, aha. Co se děje? Co se ne! No, co? Počkej, to nechápu. Katastrofa, tvoji umělci nemohli, nestihli dokončit fresku včas. A jako následek za to musí zaplatit kompenzaci 134 florinů. Jak to, že to nesjeli včas? Co se to děje? Co se to děje takhle po ránu? Co ty chceš? Ty chceš tohle? No to zvládnem, hele, asi. Ale musíš jít na to ty a ty. A ty musíš jít míchat barvy. A to je další velký obraz, ty bláho. To je další velký obraz, to nevím, jestli zvládneme. Ale posuneme postel lehce. A... Tak vezmem to, no, hele. To zvládneš, jsi starší teda, ale to snad zvládneš. Orsi by to měla ale spíš dát, vzhledem k tomu, že ona se v tomhle umění vyžívá. Takhle. Ježíš, teď tady takový zmatek lehkej. Tak, rychle jí dáme, ať dělá barvy, jenže to nestíhá. Ježíš, nestíháme, máme málo lidí, lidi jsou pryč, na cestách. Tak, máme lidi, hele, oni už nechodí, to byl nějaký, to musel být nějaký patch, protože oni už se nechodí, oni nechodí tudyma. Ale chodí, rovnou mi vlezou do baráku, když se vrátí. A sednou si tam. Ona se chce stát master. Teď nemáš ještě na to... Hele, holka, zapomeň na to ještě. No a teď se mi to zase zabagovalo, zůstala tam ta obálka. No to mě štve tohle z toho teda. Co ty chceš? Ty chceš tohle. Tak jo, hele, to zvládneš ty. Tak. Ty chceš zase nějaký great work, ale... To ti, to máš smůlu bohužel, kolik nám klesne prestiž, pět bodíků prestiž, To jsem měl spíš teda odmítnout vlastně, sakra, no jo. Těch great work to stačí odmítnout. Ty jsi unavený, tak si běžte lehnout, ty máš urgentní. Běž míchat pro boha, ty taky běž míchat. Tak, ty chceš co, ty chceš tohle. To spíš prohodíme, protože ty jsi na tenhle styl a ty jsi zase na jiný styl, ale jsi lepší malíř než Cipollini. Takže takhle. Ježišmarja, ty bys spát, prosím tě, nebo nám tady padneš na stojan s barvama, s obrazama, celý to tady zničíš. No, hele, ale co dál, co dál? Jak budeme jako pokračovat dál tady v našem působení v Painter's Guild? Čekej. Ale to si vezmeme. A i Tofany si namaluje svůj... Ty máš největší skill, Tofany, že jo? Ne, nemáš. Orsi má největší skill. Michelina půjde s váma. A... Dáme tam ještě Cipollina. A nebo tam dáme tu novou. Počkej, ale Buty by mohla zůstat. Buty má Michelina má největší skill, 80. Ona je lepší než Orsi a než Tofany. Ty kráso. To jsem ani netušil teda. Že je holka takhle dobrá. To jsem si nějak nevšiml. No. Ale otázka je teda, co dál v Painter's Guild, protože... Je to nějaký zabagovaný, ta hra se mi zdá. Protože nevím, jako
jestli má cenu, nemá cenu pokračovat, co bychom měli dál dělat. A tak dále, hele, je tady, stal se mistrem, dobře. Michelino, to si dej ty, vy si dejte tohle a jsme happy. Protože ono toho jako opravdu není ani moc co dělat. A opravdu máme asi jenom ten jediný cíl mít všechny mistrem. A to asi zvládneme, hele, to zvládne, hele, uděláme jí a ty máš kolikátej, 31, no ty si musíš učit. Ty se musíš učit. Dobře, tak to uděláme takhle. Dokončíme obraz, jasně. Ne, tohle koupíme jeden masterpiece. Druhý masterpiece. Ne, ona je nemocná. Musíme ji izolovat od ostatních. Ne, doktora. Sakra, rychle. Ne, já to prostě neudělám asi nikdy tohle. Tohle to chci zavřít. 678 lidí. Aj, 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 aj. Sakra, ty jsem ji ani nestihl dát. Tý postele pryč někam. To je prostě hrozný. Čipolíny, ty jsi mistr, co? Ty jsi mistr. Ty si běž lehnout na chvilku. A tohle to odmítneme. Ty jsi odpočatá, běž dělat mistrovský dílo, jasně. A ty si běž taky odpočnout, musíme začít hledat někoho tohodle, máme peněz dost. Jo, vidíte to, no tak přece jenom je to ono, že musí jít hledat. Čipolíny, běž hledat někoho, tak. Čipolíny půjde hledat. Ty běž, ne, naopak, tak. Tak tak, ježišmarja, to bude náročný. To by mohla ale zvládnout Michelina. Michelina by to mohla zvládnout. Ježíš, ta jestli to nezvládne. Ta vypadá jako, že to nedává. Aktiv versatile, ale jenom 2,5 hvězdička. Ale vezmeme si Bartolomeo. Deltovaglia, 15-letej, 13-letá lesbička, 15-letej, jo. Gay. No, tak to nám zase asi pochcípají všichni. Tady v té Itálii. To je paráda. Ježiš, to je náročný obraz. To jsem neměl asi přijímat. To byla chyba. To byla chyba. Trošku. Protože to trošku nezvládaj. Hele, myslíš, že to nespatláš moc ten obraz? Jim pomůžeš? Jo, nepomůže, protože nemáme barvy do prkýka. Ne, ona to nezvládla, to je jajíks. To prkýnka, ona to nezvládla. Ten mladý tady, ja, urgentní. Jo, jasně, tak, díky, hoši. Ale tím běž pomoct. Fuj, běž míchat barvy. Tyjo, to je jako masakr teďka tady docela, hele. Ty si běž lehnout, protože nějak moc jakože nestíháme úplně. Tak, tak, tak. Ona to nedala normálně, ten mistrovský kousek. A to má být... To měla být, že jo, ta... Za 900 zlaťáků. To nechci. No, a nedalo to. Tak to je skvělý, no. Tak to jako úplně nevím, co budeme dál jakože dělat. To jakože nevím, co budeme dál dělat, protože... To bylo, to jsem s tím docela jako počítal, že ona to dá.
No. Ježiš, to je můj, aha, já jsem si říkal, kdo to tam stojí, co tam chce. No, to je nemilé. Ty se běž učit, já nevím, proč tam ta už spí, kdo to převezme, tyto Čipolíny to převezme po ní. No, tak já nevím, no, to asi nedáme nikdy ten náš cíl. Ten náš cíl udělat všechny mistry asi neklapne, takže si myslím, že bychom to mohli asi tak nějak, no tady stejně toho není moc co dělat. Ale ona si to vezme, ona to dokončí, co ty chceš, to já nechci, tohle, to je dobrý, to si vezmu, to vezme ona. Pomůže ti tenhle, tak to zvládnete spolu úplně nádherně, jednoduše. No to je super. Ty jsi unavený, tak si běž lehnout. Ty jsi z toho taky celý hotový, tak si taky běž lehnout. A ty si můžeš ještě trošku vzdělávat. 83 má stále a pořád toho nemá dost. Tak, Dobře. Mladej je unavený, tak si může jít lehnout. No, protože co dál bychom tady mohli dělat? Dál bychom tady mohli maximálně se rozšířit ještě nahoru někam. Postavit nějaký další věc. Hele, to je zajímavý. Tak. Postavit nějaký další. Ježíš, on je nemocnej. Sakra. A jestli mi teďka umře, tak nevím, hele, tak to asi. No, sorry, to neberu. Tak to asi nemá cenu dál, pak už to. To už bychom opravdu nikdy nedali. To by mohlo být třeba, ježíš, taky nechci. To by mohlo být dalších 10-20 epizod, než bychom se dostali někam na úroveň, na který jsme byli teďka. A to je zase moc náročný, takže to nejspíše tady zabalíme naší kolikátý 15. epizodě, něco takového. A myslím, že jsme měli docela dobrou sérii tady s malířem a s Painter's Guild. Ježíš, ona už spí zase. Je to zajímavá hra rozhodně. To rozhodně zajímavá hra. On to nestíhá, Čipolíny zase. A myslím si, že to dáme sem. Ještě nakoupíme asi nějaký věci, koupíme všechno, co se dá, tak nějak, že jo, peněz máme docela dost. Tak, ty mu běž pomoct, ty běž sem. Co si koupíme? Koupíme si tenhle stůl. Jo, už jsem si ho koupil, sakra. Tak nic, tak to bylo chytrý. To bylo chytrý. Tady svatyně svatého Lukáše, tak bychom si mohli koupit. Tak, už to mají namalovaný, ty jsi unavený, tak si běž lehnout, ty se tady neflákej, ať jí se něco naučit. Tohle nechci, tohle si vezmem, proč ne. Tak, co si koupíme dál? Tohle, co si koupíme tady, dáme třeba semhle. Tak. To nech. Ale jo, hele, vezmeme to. Přitom dá ona s Čipelínem a ty zkusíš tohle. Nebo to zkusí ona. Kdo bude na tom líp? Ne. A to nestihne ani jeden, takže to je jedno úplně. Ježíš, to nechci. To by mohl maximálně dát tady Tofany, ale ten to asi nedá. Co ty chceš? Ty už chceš jít, jo? No tak běž, ale běž, já ti nebudu
bránit. Můžeš jít. Můžete se zase trošku aj si odpočnout. Tak. No, kdo další by se mohl pokusit? Ale ona už se o to pokusit nemůže, co? Počkej, zkusíme to. Ale nemělo by to jít. Nemělo by to jít. Jasně. Už se, už nemůže. Jo, jo. Počkej, ne. Ne. Já ho chci nechat odpočnout. Prvé. Jaj, to je zase, to jsou nějaký těžký obrazy teďka poslední dobou. Jo, hele, pokus se o to, uvidíme, jestli to zvládneš ty. Co ty chceš? Počkej. No počkej, tak teď se jí tam dál. Ať se zlepší. Ať jako to zkusí znova, protože to zkusila, že jo, nevyšlo jí to a druhý pokus už nedostane, což z nějakého důvodu. A ta hra mě nepustila a teď mi to nabízí, že ona už se nemůže zlepšovat a že chce koupit pláto na mistrovské dílo a chce to zkusit. Co to je? Hele, ježišmarja, nechci teďka, sorry, nemůžeme. Nemáme místo, nemáme kapacity, no, tento nestih, protože u toho usnul. On u toho obrazu usnul normálně, to bych teda jako... Ach jo. A tak je mu 60, no tak. Hold. Co se dá dělat? Tak zkusíme, hele, schválně. No, teď voda už nemůže. Co to je za blbost? Urgentní, no. Z ní se nikdy už mistr nestane. To je prostě výborný, no výborně, tak aspoň Nintendo se stal mistrem, to je super. Povede dál školu. No jak je tady teďka to pořadí v naší škole? Poté, co zemřel Gerardino, to převzala Ors. Nechci, to převzala Orsi, po Orsi to teďka vede tady Tofany. Vede to Tofany, po smrti Tofanyho to převezme Michelina, Michelinu pak nahradí Cipollini a po Cipollinim to má na starost Nintendo. Že zase nemocnej. Jo. Ne, zemřel 695 lidí, ty bláho. Ale měl větší návštěvnost než Orsi. No jo, takže Michelina je teďka vede tu školu. Michelina převzala školu tady Paola Ricciho, s kterým jsme začínali. Kolik jsme měli mistrů? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 mistrů. A pokud nám tenhle ten neumře, jakože to vypadá, že možná jo, tak... ten by to nestihl asi. Tuhle epizodu už. Ach jo. Tak, hele, to je zajímavý, ale nedávám to teďka. Za normálních okolností asi jo, teď ale bohužel teda ne. Tak ten se vycvičil, ale je nemocnej teda úplně. Tak jestli je nemocnej jenom z toho, že je unavenej. Budeš míchat barvy, ty taky budeš míchat barvy. Tak, super, ty se potřebuješ vzdělávat a, no ty se potřebuješ vzdělávat, hlavně teda Michelina si, no počkej, jak vás prohodíme, protože, ne, oh, fuj, tak, ty běž malovat,
Co ty chceš? Ty chceš tohle, to je jednoduchý. Si vezmeme Šelína. Tak. To je taky docela jednoduchý. Si vezme Čipolíny. Výborně. Nakoupíme ještě něco, ještě si můžeme něco koupit. Tohle si můžeme koupit. Co je tohle, to pro boha? 4 skill. Aha, to jsou jako studijní ty. Tak jo. To dáme sem. A on tam bude studovat u toho. Tak to je super. Akorát je z toho celý unavený. To on je taková jako nemocniční... No, u těch mistrovských obrazů teda nevím. No. Nemocniční pokoj. Možná bychom tady mohli... Ne, no to už je jedno. Hele, necháme to být. 800, ty bláho. To dáme teda semhle. Kde je unavený? Nikdo. Musíme takhle prohodit. Co ty? Ježíši Kriste, co to bylo? Někdo je, ty se potřebuješ vzdělávat, tak se budeš vzdělávat sem, abych tě nemusel furt přehazovat takhle ze strany na stranu, tak budeš mít tady vlastní pohovku. Ale myslím si, že to bylo nakonec jako pěkný. Hra dobrá, zajímavá. Hezky to všechno šlapalo, klapalo. A jo. Tohle ne. Škoda jenom, že se nám teda nepovedlo mít školu plnou mistrů. To taky ne. A to by bylo rozhodně o něčem asi jiným. Ne, jsem. To by pak bylo asi zajímavější, no. Takhle to sice... Ježiš, tady je zase bug trošku. Takhle teda jsme byli vždycky o krok po zádu. Nestíhali jsme dělat mistry. Umírali nám příliš rychle. Příliš rychle nám umírali a já jsem bohužel nestíhal trénovat. Takže tohle to je opravdu konec. Já vám tedy moc děkuji za pozornost. Díky, že jste sledovali tuhle poslední epizodu z Painter's Guild. Jsme se tady loučíme s naší malířskou školou Paula Ricciho, kterou vede teďka Michelina Buty a její asistenti Čipolíny a Nintendo Benintendy, tedy budou pokračovat v odkazu a v dílu Paula Ricciho a jeho následovníků. Tak já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video a tuhle sérii, no a my se zase uvidíme někdy příště. Tak čau. We'll be right back.